Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpajzlíky. Jsme po bitvě, nebo před bitvou, záleží jak to berete. Tak či tak, odklikneme kolo. Jsme získali runu, co to je za... už se to nikdy nedozvím, sakra. Wow, co to je za trpaslíka? Co to je za trpaslíka? Ty kráso. A co je tohle za trpaslíka? To jsou hustý trpaslíci. Já chci takový trpaslíky. Ale hlavně to chci, aby to šlo rychlejc. Ach jo. Tak. Olala. Olala. Vurzak da Great Green Prophet útočí na... Na koho? Na Kazrana Oathforged. Kazran Oathforged. Jak by to bylo Oathforged? Oath je přísaha. Přísahotepec. Nebo přísaho... No, jdeme, necháme to radši hlavám povolaným. Pomazaným. Tohle bychom mohli vyhrát, stateční to trpaslíci. Že ano. Přijde mi to, nebo ty bitvy fakt jsou menší? Nebo to bitevní pole je menší? Já si myslím, že je menší, než bývalo v jedničce Warhammeru. Vypadá to tak. Velkým problémem pro nás asi budou ty jeho střelečtí jezdci. Ty nám budou dělat asi starosti. O ty se budou muset postarat naši kušníci. My teda, jo, zahojujeme se všema. Tady jsou hrozný pláně. To jsou hrozné pláně, toto. Dwarf Warriors. Let's start shooting. Víte, co bychom mohli my udělat? Ano, za naše předky, trpajzlíci. Tak. A... Tohle je jeden jediný. Ano, vítězství bude naše. Kotej mám ještě. To jsou oni. Tady máme další dva. Jo, a tohle další váleční. Takže máme dva válečnický regimenty. Který bychom mohli teoreticky dát. Protože oni nás budou flankovat, víte? Tedy útočit ze stran a z boků a to ta jízda dělá. Takže to zkusíme udělat takhle. Akorát se obávám, že možná nebudeme mít dostatek, ale jo, asi jo. Přece jenom ty záda nemusí být tak početný. Tam bude stačit. Tam bude stačit takový, ale pár tenčích řad. No, obrana je teda připravena. Počkáme, až na nás zelené kůže vyrazí a zautočí. Já jsem mohl možná udělat to, že jsem je mohl dát dál, protože oni podle mě, ty jezdci s nima sem pojedou a budou tady rychlejc. A je to tak tady takový slepej úhel. Je menší, ale i tak. Je šaman? Já spellcaster. Nebo mají katapult? Nemají katapult přece. Ne. Jo. Držte pozice. Au. Wow, to rozbil. Běž dopředu. Útok. Držte pozice, trpaslíci. Nikdo ani hnout.
Čekat! Čekat! Utaaaaaaaaaak! Sem! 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 Že kušníci by měli být lepší. Do útoku! Do útoku! Kazrané! Pojď, zkusíme se probejt. Probít se. Pojď. Sformujte se! Na něj, na toho pitovýho! Ty kráso! Wow! Kde je Kazran? To picnu tou. Touto straně? Zautočte sem z boku. Útok! Já myslím, že můžeme se přesunout s těma jednotkama. Tady už nás nic nečeká. Útok! A jsou střelci. Pal, pal, pal. Ne, to jsou střelci, ty nepůjdou na blízko. Útok. Útok. Jo, už zdrhaj. Útok, uzamknout formaci. Ale získávají trošku na morálce. Zpět. Uzamkněte. Ten zase získal. Kde je ten náš Kazran? Kazrané, pojď. Kazrané na něj. Se rozeběhl. Zase se zastavil. Vyzývá. Kam zdráš, ty zelená kůže? A si to rozmyslel na poslední chvíli. Jo. Akorát bych měl možná asi... ne. Sakra. Tohle. Blbče. Zautoč na něj. Ten stráždí režim je fakt takový divnej. By trošku jiný než... Ne, jsem takhle, už na střílej furt. Je trošku jiný, než jsem zvyklý v jiných hrách na něj. Že já mu dám rozkaz, že jo, jemu, aby na něj šel. On na něj jde, ten změní směr a ten můj hrdina už najdou přestane... už přestane na něj útočit. To nevím, proč to dělá. Jestli to je v rámci toho strážního režimu, nebo jestli... Nevím proč. Každopádně vítězství. No nevím, jestli bylo tak těsný teda jako úplně. Měli jsme převahu ještě ke všemu a ztratili jsme jenom 73 trpaslíků. Hele, jo, vyrovnaný síly víceméně o stovku. My ztratíme 73 trpaslíků, oni ztratí 400 orků a je to nazváno těsné vítězství. Já si teda těsný vítězství představuji jinak. To je ta runa, kterou jsme získali minule, jak jsem neviděl. dáme to Kazranovi, co to dává? Unbreakable, výborně, unbreakable, to dáme nějakým trpasličím válečníkům. Tak, no, já bych si vzal tohle, ale teďka úplně nevím, jak přesně mi to bude moc ovlivňovat ty vztahy s ostatníma trpaslíkama, tak radši vezmeme velení. Ten zdrhne, jeho dorazí pak tady pekelník okryt. A...
Tam máme koho? Tam máme Grombrindala, tam máme, který zautočí na Grimgora. Everland, co chcete? Jomír chcete? Vy jste ve válce... Jomu s náma, jo, tak... ale počkejte a... Jako... že byste mi třeba za to něco... Hehe, vysoké. Oho, vysoké. Vysoké! Počkej, dávám to správně. Demand payment, jo, vyžádat platbu. Dobře, zkusíme za 3. To už je moc, to už jsem přehnal. 2-4? Střední. Budem to riskovat? Proč ne, že jo, mně to jedno. Oni to stejně, oni se nás stejně zeptají znovu. Sakra! Jsem byl moc chamtivý. Moc chamtivý jsem byl. Přesuňte mě zase zpátky na tu svoji, na tu moji část. No, to je lepší. Na Zubbaru točí. Šup, na mojí, na, já chci na mojí, to je hrozný, že se člověk nemůže pohybovat, když je to kolo. Cizinec přichází. Zahalený cizinec. Z mlhy Albionu. S mlhou pokrytou. Prostě Albion, který je pokrytý mlhou, tak. Přichází s žádostí. Ale je to... Chaos Corruption plus 4. Jaký tady máme Chaos Corruption? To se samozřejmě nedozvíme. Untamed all provinces! A tady žádný chaos není, si myslím. Co? Plus 3000. Je máme 11 000, ale... Ne, vrať se. Bonus complete, 5000. Ticho buď, dětku. 5000 zlaťáků. Proč tady stejná ta? To mají trošku bugnutý, ne? Není to bugnutý. Mají stejnou tu animaci, jako byla u toho cizince, tak mají k tomu, že byla odhalena léčka. technologie, výborně, a 10 sídel, no, to zvládneme, to si myslím, že zvládneme. Teď ale nás čeká útok na Grimgora. Sakra! Grimgor. Karak je taky velký, že jo? Ale není tam zase taková velká armáda, to by nám mohlo vyhovovat. Ale Kazrak, teda Grimgor přesně... nám utekl. Je hrozný, jak je pomalej ten Grombrindal. No, to je strašný, no. Ty jsi ten trpaslík, ale jsi pomalej trpaslík. Okry si podá tohle z toho. Sakra, zase z dosahu. Pryč. Kam jdeš? Proč jdeš tak blb? Není z dosahu. Super. Tak, ano, klan vyžaduje válku. Válku automatickou. Velení. Vítězství. Vítězství. Skraga Brain Basha. A získali jsme studenta. Research rate plus 10. Faction wide. Super. My bychom s Okry Pekelníkem mohli začít dělat nájezdy na těch... Jednak bychom mohli naverbovat něco. Co? Ta základní pěchota zdá se být dostatečná. Já se potřebuji... Počkej, jak to, že nemůžu verbovat Trosslera? Jo, protože potřebuji armory. Aha, jak to, že nemám armory tady? Nemám Trosslery, ale nemám armory. Ty barak var, co jsi to stavil? Blbou ne. A armory je samozřejmě tady, že jo? Ne, tady. Jo, tady. Skvělý. To potřebuji hlavní sídle. A tady mám přebytek kolik? 1. Potřebuji přebytek 4. To bude kdy? To bude za tě dlouho. Takže to se těším opravdu na to. Tyhle, proč tady staví budovu, kterou pak nemůže využít, jako? Pochopíte to, ten počítač? Růst. Růst. A barak Davazbak, počkej, ve Varence já jsem chtěl stavit to, ve Varence jsem chtěl stavit kůže. To nám pomůže s obchodem. Tak, co kdybychom tady tohle já bych to postavil tady spíš, že jo. Co tohle? Jo, to je tohle. Tohle tady úplně nepotřebuju.
Ale máme Bugmanovi rangery. Můžu trénovat Bugmanovi rangery? Nemůžu, proč nemůžu streamovat? Streamovat nemůžu, ale trénovat nemůžu Bugmanovi rangery. Jo, protože to je až ta další budova, kterou nemám, ach jo. Ach jo, tak nic, dobrý. Budeme blokovat zase armádu, vyrazíme dál a dál a dál. Si děláš srandu. Brone Gundrixone. Ty neschopný trpaslíku. Ohol si hlavu a staň se trollbícem. Ano, vím, kdo jsi. Ale bohužel, nemůžu nějaký ještě naverbovat prosluhy, nemůžu nějaký. Dobře. Dáme se dál. Uvidíme, třeba ho donutíme k něčemu neočekávanému. Jo, vy máte nějaký body schopnosti, pánové. Co já vám chci dát za body schopnosti, víte to? Protože já to nevím. Construction cost, OK. Okryho bych asi potřeboval trošku. A chance of interception in army using the underway beast paths or... Jo. OK. Ammunition a pak to dává i damage, ne? Rally... Charge bonus, melee defense... Máme mu tohle teďka. A to vydáme... Tohle... Co to děje vůbec? Armor piercing damage, jo. Co to je vůbec? Tak, pohneme se pochodovým postavením. Asi jo, proč ne? Nevidím důvod, proč bychom se nemohli pohnout. Dobře. Ty máš taky bodík, co? Ty potřebuješ zrychlit, chlapče, trošku. A budeme ti něco verbovat. A ještě bys potřeboval jedny střelce, hele. Tak. A zatím to necháme bejt. Karasakaraku. Tohle chci puškaře, to, na to se těším. A kanon, lala. Tak, výborně. A tohle máme už tady, dobře. Co je tohle? Rangeri a... Rangeri, ok, dobře. na co si tady chci nechat? Hele, počkej, kolik? Já mám ještě 4 stavební pozice, dobře, co tady chci stavit? Tohle určitě. 1, 2. No potřebuju tady mít trůní sál, že jo, krále. A potřebuju tady mít letiště, to je jasný, že jo. Takže tyhle ty dvě budovy tady potřebuju mít. Takže to máme dvě zabraný. A už jenom dvě volné pozice. Takže to mi říká, že bychom zde mohli stavit buď to tohle. A nebo jednu z těchto budov. Vzhledem tomu, že tohle máme v barak varu, tak to tady stavit nebudeme. A je tady toto, Master Engineer, to bychom si taky mohli nechat na barak 2. A tohle může postavit nějakým menším sídlu, že jo, no jasně, proč ne. To znamená, že, co jsem to říkal, tyhle dvě budovy a zbývají nám dvě místa ještě. Když bychom postavili tohle, potřebujeme Gromril Forge a tady potřebujeme co? Engineer's Guild a Engineer's Workshop, což je... Jo, takže Gromril Forge budeme mít určitě a my potřebujeme tohle. Určitě potřebujeme tohle tady. Takže... Tuhle budovu... Tyhle dvě budovy... A... Tohle. Jo, dobrý. Tak, to máme rozhodnuto. Už vím, co do příští epizody zapomenu. A už si vybrat nějakou technologii. A diplomatická... Uuuu.
se mi líbí. Mně se to totiž líbí, hele. Co máme za zášť ještě? Jo, ty nemrtví jenom, dobrý. A diplomacie. Ještě si potřebujeme projít diplomacii. Tak, co se tady děje? Kdo nás má a nemá rád? Vy knížata. Můžeme už... I refuse. Hele, mohli bychom teda zažádat o mír s tím Averlandem, že jo? A dát jim... Alright. Prosím tě, klidu, jo? 2100? Moderate. Affirmative. Děkuju. Affirmative. Tak se mi to líbí, tak se mi to líbí, tak se mi to líbí. Počkej, doufám, že to bylo správně. Jo, dobrý. To by bylo... to by nebylo dobrý. Karakazul, ta... my jsme při konfederaci, tak se nám zhoršily vztahy. S někým. Se všema se nám zhoršily vztahy. Oni to nevidí rádi. Oni žádlej, oni chtěli být taky v konfederaci a teď nemůžou. No, budeme muset počkat zpět kol, že jo, na nějakou další konfederaci, nebo jak to tam je, takže tak. Tady můžeme vylepšovat. Tady už budeme mít longbeardy, super, takže tohle dáme, tohle nepotřebuju. Tady, barak de vazbak, co jsem tady chtěl stavit, tady jsem chtěl něco stavit, že jo. Barak de vazbagu. Tohle? Žeby? Co je tohle? Tohle nám dá pivo ještě a veřejný pořádek, no ale to máme veřejný pořádek, už máme tady. Máme si čistě příjem prostě. Prostě čistě příjem, zlato. Prostě zlato. Já to beru. Proč ne? Nepřesouvejte mě furt za těma letrpajzdykama, ty jsou tak hezký, že chci mít taky. Co tam dělá pokřivený, hele, tohle je značka pokřivenýho měsíce, ne ta, co je tam, hele, to byla ta původní značka, ne? A nebo že by se dostal až tam, je divný. A to jsou taky trpajzlici, jo, tohle. Jsou taky trpajzlici, ne? A to se musíme podívat. Šup, ještě jedno kolo, ať stihneme dnešní epizodu. The forces of the empire, my lord. The men of your world are weak, but great. Ale jo, prosím tě, teď jsme uzavřeli mír, oni mi tak hezky zaplatili. Ty ještě, že jsem to uzavřel, on se na nás chystal vytáhnout. A počkej, tak schválně, je to pokřivený měsíc tohle? Kruktmund, tohle je pokřivený měsíc, a co je tohle? To už není nic, protože oni dali konfederaci, ale to byla jiná frakce, evidentně. A to jsou zelený kůže, proto jsem si říkal, že to bylo divný, kdyby to byli trpaslíci. Že by se až takhle neměli rádi. Co je tohle zase? Ragu Bakstaba. Co se tady děje, sakra? Grimgor jede zase zpět. Tohle se mi nechce líbit. Nechce se mi to líbit. Ano. Tak, počkej, není náhodou tenhle ten Yoda lepší agent? No, má trošku wound a specialist. Že bychom mohli zkusit 40% šance zabít tohle Parchanta. Uvidíme. Failure. Já to jsem zasekl ten obrázek toho pilota. Mají zbagnutý. Ale tady další agent. Vazhumpa. Oni mají nejlepší jména. Oni mají fakt nejlepší jména. To je prostě bomba. Bum. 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 Tak. To bylo rychlé kolo. Jdeme dál. Stíneme i další. Zase uvidím tu svoji část mapy. Počkej, možná uvidím, tak přesuneme se zpátky, protože zelenokoši jsou na druhém místě. To nedobili. Dobili, no proto. Tak, tady se děje co? Černý krak. No, my můžeme podzemní chodbou tam dorazit rychle k obraně.
Problém je, že čím víc s nima budeme válčit, s těma zelenou kočicema, tím... Talabeklan, proč jsou ve válce s Talabeklanem, pro boha. Ježíš s nemrtvákama, já nechci s váma, já nechci, abyste šli se mnou. Abyste mě pozvali do války s nemrtvákama. Čím víc my budeme válčit s zelenýma kůžima, tím větší oni budou mít zuřivost. A jak dobře víme, že jo, z Let's Play za zelenokošce, tak čím větší oni mají zuřivost, nebo jakmile ta zuřivost dosáhne určitýho stupně, tak oni vyvolají Vág, což je velká armáda, což podle mě... No, to je zaseklý prostě tady. Defeat Azrak Slaughter, tohle musíme zabít. Což je podle mě právě tohle, to vypadá jako Vág, to není Vág, co to je pro boha, to jsou ty jejich special jednotky. To bude zajímavé. Černý krak by se měl ubránit? No neubrání, protože tam není armáda pořádná. Shit, má cenu udělat tohle? No proti tomu se ubrání, to jako... To bez pochyby a ano, uděláme tedy tohle a já jsem zapomněl, jak zelenokošci jsou, řekněme, vychcaní, protože se vždycky drží přesně na dosah od mého válečníka. Proč? Sem? Že bychom ho zachytili? A uvidíme. Zkusíme to a... Tenhle má větší... To je taky level 1. To by se mohlo podařit, ne? A to je 25%. Už to se nepodaří ani náhodou. Jo, ty už nemáš teďka moc šanci. Tak bej zpátky do armády. Tak, my jsme uzavřeli minule ty knížata. Kde jsou? Tady. Obchod? Ne, vlastně on nechtěl minule. OK, obchod. Peace. Alright, výborně. Díky, kámo. Kyslev. Hoši. Kyslevácký. Drsňáci. Drsňáci, chcete? Nechcete obchodovat. Co ty Lea? Kde je ty Lea vůbec? To tady nebyla, že jo? V jedničce. Čivo. Vy may not be, no nejste, no. To se vám budu povídat. Nejste. Carcassonne. Ty jo, s těmahle můžeme obchodovat, jo. Ano. Zklamala si mě, divoženko. No. Kolik máme peněz? 1900. A šetříme nějaký prašulky, protože musíme přebudovat armádu. No, já bych teďka odklikl kolo, ale dělat to nebudeme, protože mám takovýho tucha, že přepadneme armádu a to už by byla moc dlouhá epizoda. Takže, to tady dneska utneme. Já chci poklad! To je snad jediný poklad, který tady je. Tady ještě další poklad. Vyrazíme. Ježíš, my to musíme vzít přes barak var. Počkej, já jsem mohl dát. Aspoň. Ježíš, počkej. Hezky pěkně, takový parník. Dobře. A to bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za trpazlíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.